Česku nebo teda i ve světě mi přijde zajímavý trend zapojování umělé inteligence, která automaticky generuje zprávy o burze. I would say that economics is something exact, and that's why I think that we can somehow bend the data or the figures. Jsem zvědavá, kam se to vyvine. Má to určitě své výhody i nevýhody. Je to rychlý způsob, jak získat informace o ekonomii nebo o burze. Still, we can see many different interpretations in the media. Na druhou stranu to vyvolává spousty etických otázek. I think the media in Slovakia report about the economic situation to a lesser extent. Když vlastně přicházela taková ta panika ohledně toho nakupování, tak vlastně vycházely články typu 10 typů, co udělat před pandemií, všechno si nakupte a tak dál a tak dál. I think that media should be careful about their primary resources and they should clarify their information. A o pár dní později vycházely články, lidé skupují toaletní papír, to je hrozný, prostě proč to dělají, takže takový zvláštní, jako nejdřív je ponouknout k něčemu, spanikařit a potom se stane tohle. I think the media, especially the commercial media, should bring more objectivity to economic news and provide comprehensive information. Reportovat průběžně. Mám pocit, že teďka je taková panika třeba ohledně důchodů a tohle vytahuje se to jako, že to je hrozný, že to je nezvládnutý a tak. So as a good example of economy in media is one feature in Slovak economic magazine. Where there is always some question that is focusing a particular economic topic or situation, and they ask many different people from different backgrounds, such as private and also public sector. Bylo by dobrý, kdyby průběžně média informovala o tom vývoji a pak lidi nebyli překvapeni.